Hlavní město České republiky, Praha a především Pražský hrad patří k unikátním historickým památkám a místům s neopakovatelnou atmosférou. Ve slavnostních místnostech Pražského hradu se již po staletí z rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. V reprezentačních prostorách španělského sálu vyhlašuje panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších Lady Pro a Gentleman Pro. 24. listopadu 2017 právě tady obdrželi vyznamenaní své diplomy. Jsem strašně rád, že se v tomhle nejkrásnějším sále, který v Čechách znám, můžou jednou za rok sejít lidé, kteří skutečně dávají svému národu, sobě samým, svým rodinám, ale svému národu také to nejlepší, co mají, svoji práci. Asi nejdůležitějším cílem soutěže je ocenit a pro širší veřejnost zviditelnit nejlepší české firmy a osobnosti napříč mnoha různými obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Jednou z hvězd letošního ročníku Gentleman Pro 2017 se stal Miroslav Jelínek, generální ředitel společnosti Strojmetal Aluminium Forging. Druhým oceněným v této kategorii je inženýr Miroslav Jelínek. Ocenění si převzal z rukou majitelky společnosti Renomia Jiřiny Nepalové. Zároveň se v letošním roce společnost Strojmetal Aluminium Forging umístila na 60. místě v celkovém pořadí nejlepších českých firem. Miroslav Jelínek je generální ředitel a jednatel společnosti Strojmetal Aluminium Forging. Ve společnosti pracuje 45 let a 30. rokem tuto společnost řídí. Firma Strojmetal dosahuje dlouhodobě vynikajících výsledků. Je výrobcem bezpečnostních podvozkových dílů pro automobily vyšších tříd. Výrobky se dodávají do 14 zemí světa. 99% výrobků a služeb se prodává do zahraničí. Strojmetal Aluminium Forging nabízí svým zákazníkům širokou paletu pokrokových řešení v oblasti kování hliníku. Vedle kovaných podvozkových dílů s nejvyššími nároky na pevnost a životnost nabízí řešení na míru v dekorativní a průmyslové oblasti. Zvlášť vyvinuté materiály zaručují vysokou kvalitu. Stálicemi večera jsou televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral populární swingový orchestr Zatrest Band. Osvěžující zážitek poskytla módní přehlídka známé české návrhářky Tatiany Kovaříkové. Byla zde představena její působivá kolekce společenských šatů Podzim-zima 2017-2018. Gratulujeme společnosti Strojmetal Aluminium Forging k získání prestižního ocenění českých 100 nejlepších 2017 a přejeme řadu dalších úspěchů.